Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji úctivě. Děkuji, dobrý večer. Děkuji úctivě, dobrý večer. Blankou možná jezdit nebudeme. Měli jsme tím tunelem jezdit už 4 roky. 2x se propadla zemina. Jednou ve Stromovce, jednou tamhle v Dejvicích. Vždycky řekli, že to bylo ale chyba podloží. Stojí to asi o 11 nebo já nevím, o kolik miliard víc než mělo. Už to vypadalo, že teď už to bude, ale ne, protože se zjistilo, že jsou tam vlhký kabely prej. Protože se nečekalo, že tam bude vlhko v tunelu. A protože loni byly povodně, tak se s tím nepočítalo u takové stavby, že by tam mohlo někdy vlhko vstoupit. A teď budeme čekat, jak to vypadá. A já jsem vám přinesl ukázat všem kabel. To je to, co zvlhlo v Blance. A když si budete dělat koupelnu dneska, tak ten instalatér vám řekne, jaký jsou normy, že tam nemůže dát normální zástupku, kabel, všechno má normy, je to vlhký prostředí. A to do Blanky frkly asi papírový kabely. Buď, anebo je to velepodvod. Já už jsem na tom tak, že já mám pocity určitého ponížení, když o tom tunelu čtu. A dokonce si říkám, že jsem šťastný, že nemám dceru, která se třeba jmenuje Blanka. Já bych jí změnil jméno. A je na tom pozoruhodný i to, že moje podezření už je dneska tak daleko, že já se obávám, že tam třeba ten tunel vůbec není. Že to jsou jenom maskovací díry. Vjezd, výjezd, bubeneč, letná, prosek. A vejdete a tam po metru bude zeď a vlhko. No ne, ale naplňuje vás to národní hrdostí, když sledujete stavbu našeho tunelu? Je to tunel na prachy a jinak zatím nefunguje. A pak mě dovolte, abych výjimečně poděkoval taky Bulváru a Českým novinám. Oni mě tady peskovali, že jsem minule panu Bankovi pouštěl ten jeho pád. Já ho nepouštěl jemu, ale divákům, on se na to nedíval. Já ho chápu, já se na sebe taky nedívám a to ani bez pádu. Ale díky té kampani jsme měli nejsledovanější YouTube, takže za ty prachy moc krát děkuju.